Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Další kolo ukáže, co nás čeká. Španěl. Oh. Dinaucis. OK. Já, že jsem válečný štváč? Ne, ne. To není pravda, vůbec takový lži. Za to vám vyhlásím válku. Můžeme vyhlásit válku? Co můžeme? Já se obávám spíš Konga, co bude dělat. Jednoho se obávám taky toho, že my už jaksi nemáme na to náboženský vítězství. To je takové asi nemilé. Vědu, co tady máme, tohle. By to chtělo zabít jednotku rytířem. Tohle by to taky chtělo. Dvě univerzity, ale tu univerzitu postavíme za 11 kol, takže teď bych asi stavěl spíš, nebo zkoumal něco jiného. Dvě pevnosti určitě mít nebudeme nikdy, takže to budeme zkoumat teďka. Co s váma, hoši? Co s váma, naše jediné loďstvo? Hele, co kdybychom... Můžeme tohle z toho? Nemůžeme. Toho heretika, toho ty kacíře. Jak máme tu možnost? Musíme být ve válečném stavu asi. No tak tepe tady necháme. Spinkej v přístavu. Spinkej v přístavu. Diadadá. Taky nemůžu. To jsme... Nemusí být ve válce jako takový vlastně, co? Ham. Jak mi to tady šíříš, ty parchante? Ty mi to tady šíříš, co? Náboženství. Ty musulmáne. Tady, zedismus vede, ale... A zedismus vede. Zedismus převládne zde. Apoštola bychom mohli poslat jinam. Kam bychom mohli poslat apoštola? Teoreticky na sever asi. Tak, bombardu necháme. Tam, kde je. Scoutem se podíváme dále. Tebe nechám tady, protože tady dost možná bude vznikat spoura. Takže chci, aby tady čekal a zůstal. Furt minus 6 amenities. Ono se to nelepší. A to se mi nelíbí. Já jsem si říkal, že bychom tady mohli postavit settlera. Abychom ulevili aspoň tomu housing. Ale musíme počkat na tu univerzitu, no. Nedá se to? Jo, počkej, my máme poruchaný tlachtli. To jsem si nevšiml, že máme poruchaný tlachtli. Tady. OK, aha. Nedá se to doplatit, ta univerzita? Dá, za 1000, sakra. Ale to je celý, ne? Tak by... Právě se asi se nedá doplatit jako ten zbývající čas. Asi ne. Tady budeme mít meeting house, což je paráda. Neměl já někde ještě nějaký misionáře? Měl, ale to už jsem použil určitě, že jo. Jo, co je tohle z toho? Jo, to je great person, ok. Kolik máme? 90, 521. Za 521 bychom něco mohli koupit někde. Třeba trading route, že tady by to chtělo hradby taky. Tady amenities je špatný, housing je špatný. Co se tady dělá? Lighthouse. Já bych potřeboval... Entertainment komplex, evidentně. Nepostavíme tady ještě jedno tradera. Takhle. Výborně, budou dva pak. Ke Kongu výjíždět. Jo. To by mohlo
mohl být dobrý. Musíme uzavřít v přátelství. Jasný. A ještě s Viktorkou. Šup. Počkej, ona nechce? Ona nechce. Ty. Čůzo jedna. Jak to, že já nemůžu vyhlásit společnou válku? Můžeme vyhlásit Filipovi válku. Tatínek vám vyhlásí válku. Chceme válku. To je to, že já mám furt to město v háji z té války. Fuck. Ale kdybychom společně vyhlásili válku. Tohle se zpamatovalo už. Tohle je v pohodě. Tohle se nespamatovalo. To je furt totálně v háji. Verness. To je výborná rada. Vylepšit luxury suroviny, když žádný luxury suroviny nemám, tak rada na zlato. Válka by byla ale docela zajímavou volbou. Sice jsme tady lehce obklíčení. Máme tady loď vlastní. Ale ve spojení s Brazilcem to by mohlo být v skutku zajímavé. Co vy na to? Já počkám ještě. Ne, musíme se vylepšovat, sakra, musíme. Teď je Španěl ale slabý. Sakra, jak to, že většina měst Konga? Sem musíme jít. Tak, production, jasně. Armory. A. Třeba housing, chtěl by to akvadukt, který můžeme postavit jenom tady, ale postavíme workshop, nebo armory. To asi je. Tam byl nějaký bonus za workshopy, že jo? Nebyl. Byl tam bonus za armory i za workshopy, ale armory to už jsme dávno, myslím, že pro tento tři workshopy. Ale to asi nemáme, že jo, tři workshopy. Já mám takový pocit, že tady můžeme, to je 39 kol. A tady jsme postavili. Asi teda myslím. Nebo nepostavili. Nevím. Myslím, že postavili workshop. Ah, tak jo. Co jinýho? Co jinýho bychom mohli postavit? Špiona. Buildera. Co by nám builder přinesl? Máme workshop. Máme teďka workshop. A nejsem já s někým, nejsem ve válce s někým teďka. Jebčkej, on taky nechtěl, nebo mi to zrušil to přátelství zase, jsem si nevšiml. Jak jsi tady na tom, a je to v klidu. Jo, to jsem přesně nechtěl. Ne. Aha, OK. Tak, jenom dva. 2 a plus 9, takže máme plus 9,5, takže se tady držíme docela v pohodě. To je v pohodě, my musíme spíš sem tady začít zabírat tyhle ty. My si můžeme dovolit v podstatě jenom jeden spread už, protože pak o něj přijdeme. Tak. Nikam nemůžeme, abychom šířili zedismus. To je blbé. Čtyři jídlo a dva produkce. Co by se tam hodilo docela kvůli té univerzitě už konečně. Tak.
A tu druhou pošleme jinam. Pošleme k cizincům. Jo. Tady si to, tyjo, tady udržet to je zerismus. Tam udržet zerismus, to je masakr. Takže, co tady? Tohle si necháme. Tohle si asi necháme, jestli půjdeme do války. Tohle si necháme. Já si nechám asi všechno, hleďte se, co je nový? Co máme nový? Tady, tohle máme nový. Artist, inženýr. Jo. Tak to mě úplně jako asi netankuje. Teokracie, to si necháme. A co máme dál? Hele, nejsme nejhorší v tomhle tom. Viktorka je v tom nejhorší. Tyhle máme boostnutý, takže my musíme tohle z toho. Tak, s tebou půjdeme sem. By ses mohl vylodit, ať tady zjistíme, jestli tam něco je. A tady bychom se podívali. Ty jsi tam. Hele, ty jsi tam už dostal, jo? Jsi už nějaký rychlej. Tak, my zkusíme tohle z toho předělat. To pak bude ovlivňovat i tohle z toho. Doufejme. Výrazně, jenže on je tady všude, on je všude kolem dokola, to je hrozný právě. My bychom museli chrlit misionáře úplně neskutečným tempem. Kam jsem šel s tebou? Jel jsem podpořit ten holisite, to bude postavený už. To dřív možná podpořím tenhle holisite. Než se tam dostaneme zase. Ježíš Maria, tam má zase záchvat. Teď se všichni obrátí proti nám, ne? Jo, i tyhle, i ty, OK. Co to bylo? Kde pro boha? Jo, Kongo to našlo, OK. Tak to jo. Ale pojedeš sem. Ty spread, ty pojedeš někam ke Kongu asi. Tohle je hezký. Produkce 9 zlata, víra, kultura. To není špatný. Co za 7 kol? Nebo do Amsterdamu 9 zlata, ale to je jenom 9 zlata. To je všechno. 9 zlata máme tady. Co dál? Ještě jenom slabota jinak. Madrid je hezký, ale to s Madridem obchodovat nebudu. Za 5 kol je to fakt pěkný, ty bláho. Ne, jdeme do toho, jdeme sem. Tak. OK. Tak, a tady jsme chtěli co? Armory pravděpodobně, že? Nebo nějakou jednotku vybudovat. Jak jsme na tom? Jeden rytíř, druhý rytíř. Mušketýr, potenciální mušketýr, čtyři mušketýři. Další rytíř, tři rytíři. Jedna bombarda, druhá bombarda, kde? Tady. Chtěl by to třetí bombardu. 17 kol je Brutus. Kolik to stojí? 1120 peněz. To je moc. To je skutku moc. My si koupíme ještě tohle jednak. Ale monument.
Culture, dva culture, to je hezký, ale akvadukt, jo, akvadukt bychom mohli, ale ten úplně tady není potřeba teďka. No tak teď v podstatě připadá v úvahu Medieval Walls, což by bylo fajn, jako obrana, kdyby na nás zautočil Madrid, Španěl, ale to asi se nestane. A bylo by dobrý mít Settler, ne, špiona, ne. Hotibla, mušketýra, 10 kol, to je hrozný. Beranidlo, to je zbytečný už. Dáme armory, riskneme to, tak teď nás nikdo nemá rád, protože jsme měli válku, to je taky pěkný. Tady minus 4, už to jde dolů, paráda. Jídlo jde nahoru, skvělé. Tak, aspoň se něco zlepšuje. Tak. Nemám tady stavaře, že jo. Jo, 6 kol, on to zlepšuje o nějakých 20%, nebo kolik to je. To moc mi nepomůže, co? Ale jo, proč ne? Počkej, jak to, že to postavil? To je o procent, to je procentuální zrychlení, ne? Jako, a? To má procentuálně urychlit tu stavbu, to znamená plácnu 20% kol to strhne z toho celkového počtu. A ne, že zbývá 6, tak jo, zbývá 6, tak to strhne 1, něco kola. A ne, že to co? Tak to si myslím, že to funguje jinak. Tak jo, no, tak prej ne, no. Sakra. Ach jo. Já ale potřebuju taky postavit nějaký housing. Prosím pěkně. Jo, počkej, nejel jsem stavit farmu. Určitě jsem měl stavit farmu. Tak tady postavíme shrine. Asi jo. 4 víra, to je hezký. Dobře, to znamená... Jo. Španěl je na tom blbě, tyve. Já nevím, na co čekám. Já bych měl zautočit normálně asi. Kongo obchoduje se Španělskem a jsme v hajzlu, upřímně. Kongo vytvořilo alianci se Španělskem. To je v skutku nemilé. Velice nemilé. Jak další kolo, to nemůžu nic jiného dělat? Evidentně ne. Všude mi chybí housing a všude mi chybí amenities. Buď to housing nebo amenities. A nebo obojí. Pro jistotu. Tady to bude chyb opravit to tlachtli. Oproti kongovým bazukám nemáme moc šanci. O, jako ne. Tak, ty tady postav farmu, hle. Ty dál zkoumej. A čekej, kolik ty máš ještě akcí? 2 akce, dobře. Bys mohl jít sem. Čekej, kolik je to kol? 5. 5 a 12, 7. To by taky mohl dostavit, ne? Když to šlo tady, tak by to mohlo jít i tam. Evidentně to takhle funguje teďka. Tak jo. Ale housing se nezvedlo, že jo? To bylo půl housing, OK. Tak nic. Výborně. Bude drahý. Aj. Tohle vylepšování, to bude drahý.
An ally from Brazílie, OK, odsoudila Německo. Kongo odsoudilo Anglii. Hele, zabili jsme nepřátelského špiona v tech skoku. Německý špion. Ty parchante, já si taky postavím německýho špiona. Zdí potřebujeme tady postavit hlavně. Abychom to nějak ubránili, taky to město. To by rozhodně chtělo. Nějakou posádku tady necháme, tohle to teda. A tohle je rozbitý, nebo to není rozbitý? To není rozbitý, že jo? Má je funkční. Nebo je to rozbitý? No, buď to, jestli tam dělají špekáčky, tak to není rozbitý, ale evidentně to asi hoří. Tohle asi ne, to vypadá dobře. Jak by to tam chtěl poslat toho stavaře, ale ten už nebude mít akce na to. Jednu akci možná to bude mít ještě. Dobře, bombarda sem. Ty tady misionářský rozšíř víru, ty se prozkoumej sem. Ty zpátky a apoštola máme zde. Tři kola do tohohle, dvě kola do tohohle, šest kol do tohohle, devět kol do tohohle. Ale jo, nějak se to rozšiřuje. Počkej, už máme jenom 4 z 5. Ta jedna skončila teďka, nebo? Kongo válčí s mým, proč Kongo? Proč Kongo zabíjí mého guru? Kongo, ty blbče, přestaň zabít mého guru. Bych chtělo do toho, do tlakoplánu aspoň, aby jsme si podpořili trošku svoje taky. Londýn je hezký, ale za 19 kol to je fakt na prd. 7 kol Amsterdam, to je dobrý. Škoda, že to nejde, jde to seřadit jenom podle země, nejde to seřadit podle kol, to je škoda. 6 kol tlakoplán, 5 kol tohle, to je pěkný, ale... Ale jo, tak to vezmeme, risknem těch půl. Půl toho, on mě nedožene. Tak, kde seš ty parchante? Tady seš. Zemřiš, mejde. Tak. Ty mi ho hlavně nesmí zabít. By to chtěl guru. Máme guru. Máme guru, ale můžeme postavit guru, vytrénovat guru, mi ho vyléčí. Jsem ještě nedělal, si aspoň vyzkoušíme, jak to funguje všechno. Tak, ještě někdo potřebuje nějaký rozkazy? Ty, prosím tě, se opevni. Ty zkoumej. Wow, to je Angličan? Ne, to je Řecko. Mají podobnou barvu jako Anglie, že jo? Ty mají to mavší. OK. No, tak útok na Španěle se asi konat nebude vzhledem k tomu, že to takhle Kongo dotentovalo. To se mi nelíbí, ale. To se mi ale skutečně nelíbí. Jasně. Jo, splnili jsme slib. Anglii, jasně. Můžeme nějakým způsobem něco? Casus belli. Nemůžeme nic. V podstatě. Aliance s Kongem, to je prostě špatný. To je v háji. Se nám to krapet jako úplně zamotalo. Sám to hodně zamotalo. To bude blbé. A úplně nevím, co s tím teďka.
ještě mě kritizuje, že nemám silnou kulturu, to je taky vtipálek. Jsi taky vtipálek, já ti dám silnou kulturu. Mám tady dvě silné kultury. Jedna silná kultura a druhá silná kultura. To jsou moje dvě silné kultury, ale. Tak. Jo, vidíte to, já mám příjem 7,5 k zedismu, on má příjem 15. Tady máme teda o něco větší příjem my, díky tomu, že jsme zabrali tohle. To znamená, já bych teoreticky mohl... Já potřebuji zabrat ještě rychle jedno město, aspoň tady, který by ovlivňovalo tohle. Ono se to pak všechno bude ovlivňovat navzájem. Tady je šance, si myslím. Tady je docela slušná šance asi. Zkusíme jeden spread ještě. Nemá tady nikde nějakýho apoštola? Nemá. Počkej, já jsem neviděl, kolik to dalo, ono je to hnedka... Kde jsou zprávy? Jsou tady někde zprávy? Ne. Chci vidět, kolik to dalo. A každopádně s ním už nemůžeme spreadovat náboženství. Škoda. Tak, co tady? Settlera ne, špiona dáme. Když teda špiony, tak špiony. OK, ty se přesouváš, dvě kola ještě teda. Se potřebujeme stavaře jednoho. Ještě. Dobře. A mimochodem, jak to, že on mohl se mnou válčit? Je proto, když jsme v aliaci, možná kvůli tomu, že já byl na jeho území. Leda to mě napadá, protože ten nebyl nikdy na mém území. Tím pádem já na něj nemohl jakoby zautočit. Ale že když je na mém území, tak něj můžu zautočit. To by šlo. Počkej, nejsem s Řeckem ve válce, já jsem s někým, ne, nejsem s někým ve válce, dobrý, už jsem se bál. Ježišmarja, to mě zase kritizuje, že neválčím, ty mě kritizují, že válčím. Super. Co jsme to? Kde jsme to? Jo, my jsme dostavili tu univerzitu, konečně. Konečně, výborně. Tak, je paráda. S tebou jdeme dál teda. Co tady? S tebou tady, tlachtlivo pravíme. Krása. Jo, a ještě jsme dokončili nějaký questík, takže jsme dostali Envoy a můžeme koupit si za víru dalšího misionáře, to je výborný, takže takhle, kde máme City States, zde máme dva Envoje a ty dáme, sem bychom mohli dát, E4, Production. V každé industriální zóně, když stavím divy světa, budovy a distrikty. Co je tohle z toho? Je to samý úplně. Co kdybychom dali jeden a jeden? Můžeme dva a budeme mít zlato příjem. Dáme jeden a to je do hlavního města. Hele, já to udělám to takhle. Počkej, nemám Envoy. Jak to, že nemám Envoy? Když mi to psalo, že jsem dostal Envoy. What the fuck? Ach jo. Jo, jim musím poslat trade route a tohle z toho chtějí vytrénovat bombardu. To bych chtěl, ale to je drahý. Trvá dlouho. Je moc na dlouho. Dvě kola, šest kol, jedno kolo, osm kol. Super. Per, tak jo, stavař zde, hele, to by se mělo postavit, nebo skoro. Pět. A tady to sebere tři kola, jo? Tam to sebralo 6 kol, a tady to sebralo 3 kola. What the actual
fuck. Jdeme sem. Tak, dobře, a ty chceš guru. Heal religious unit. Jak ti to vyléčilo? Naplno? Skoro naplno. Ale my s tebou nemůžeme spreadovat. Škoda, že se to nedá nějak jako dobít nebo něco. Kde má toho inkvizitora pitomýho? On se drží samozřejmě zpátky ode mě. Jak s ním už můžeme odjet? Protože s tebou taky. My jsme o tobě nepřišli. Protože ten je tam k ničemu v podstatě. Teďka tam musíme pak poslat tohle misionáře zase, aby to udržoval. Nějakou dobu. Tak. Wow, islám se tam... Ty kráso, tady probíhá válka. No počkej, a ten s tím může bojovat a není na svém území. What the fuck? Myslíte, že ty pravidla jsou po každý trochu jiný? V těch soubojích. Ach jo. A jo, tebe ještě vyléčíme teda, ale... On má taky nějaký omezený akce? Jo, má omezený akce, dobře. Tebe vyléčíme. S tebou jdeme. Pryč. S tebou jdeme dál. Production zde, kolik je stavař 17 kol, to je neskutečně drahý. Ancient Walls pravděpodobně budeme potřebovat spíše. Ano, spíše. A nebo nějaký campus Holyside, něco takového. Entertainment Complex pravděpodobně. Jo, tady to můžu stavit všude. Tady. Dobře, to by šlo. Holyside. Tady jsou dobrý holisajty, ok, to by šlo. Kampus, tady. Takže holisajta kampus sem a všechno ostatní sem. Jídlo máme? Nemáme, máme málo jídla. Ups. Farma zde, tady budou ty distrikty. Jo. Farma zde, district, počkej, jak to uděláme, to, já víte co, já na to totiž zapomenu zase. Takže takhle. Takhle. Ale ne. Holy. Jasně, otevřu milion oken k tomu. A zde jsme chtěli dát co? Kampus. OK, to by šlo takhle. Zatím postavíme co? Ancient Walls. Tak. Ukazuje 13 kol a tady to je 10 kol. Tak to je hezký. Mně to nevadí teda. Asi uzavřeme tohle, ne? Koupíme to. 215. Abych to prohodil možná pro tohle. I když... Tady s sídlem problém nemám, že jo? Ani moc ne. Okay. A nebo že bych Texcoco to koupilo? Já nechci, aby mi tam jezdil. A to ve výsledku asi úplně jedno. Zbytečný utrácení peněz. Kolik stojí stavař? Teď ho ale upřímně ani nepotřebujeme, takže to nevadí. Necháme to bejt. A, aliance s Pedrem a s Kongem vypršely, sakra jsem si nevšiml. Germany Industrial Era. Fuck.
Okay. 5 plus 15. Aha. Aha, aha, aha. Není dobrý. Tady se stáhni. Nějaký divný ten pohyb tady. Tak. Kongo. Kamaráde. A šajt. A sakra, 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 sakra. Nechcete nám dát perly třeba? On ani 10 zlaťáků za 30 kol nevezme, jo. A tak nic, no. A co Pedro? Pedro... Ne. Oni nechtějí se mnou. Jo, tohle chcete. Okej. Okay. My tam máme, že jo, ambasádu. U těch, když máme blbý vztahy, tak nemůžeme. Můžeme diskutovat. Nechce slíbit, že mě už nebude špehovat. Gorgo. S váma úplně jako asi do... Jste jako sice fajn, ale nejste na mém kontinentu, takže mě by to úplně jako nepomohlo asi. Ambasádu u Španěla, možná budeme muset brzo změnit strategii, protože Španěl má silného spojence, nebo mi bude muset při nejhorším prostě počkat do té doby, než jim vyprší aliance, což taky nemusí být jen tak rychle. Oh, shit. Tohle prostě neakceptujou nikdy asi za tyhle ty suroviny, když jí mají jednou hlavně. To je to, oni to mají jednou a jim se to nechce akceptovat. Hele, amenities se spravili, super. Teď to ještě chce spravit housing, protože housing je tady strašný. Ale prvé asi postavíme... Encampment zde, zde, to by bylo fajn. Commercial hub zde, zde, zde commercial hub, OK. Commercial. Tak. A ještě něco. Workshop by tady chtěla. Workshop, theater square. Dáme meeting house teďka. Stavíme meeting house. Případně, počkej. Pičky. 19 kol za bombardu, to není hezký. Já jsem chtěl postavit toho settlera, že jo, tady. Ale to je teďka zbytečný už. Takže ne, necháme to takhle. Tady shrine, to bude super. Yep. No, komplikuje se nám diplomacie. My jako takový poměrně sílíme, ale diplomacie se komplikuje. Radši se nebudu koukat ani, jak jsme na tom, protože to na tom nejsme vůbec dobře. Myslím, že jsme poslední. Určitě jsme poslední s tímhle. Jo, typl bych to na to. Ale snad se blízká na lepší časy, no. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.